Dnes si představíme samostatný šuplíkový mrazák Candy. Mrazák pracuje v energetické třídě A+, šetří tedy nejen vaši peněženku, ale také životní prostředí. Trojšuplíkový systém nabízí přehledné uspořádání potravin. Všechny potraviny jsou vidět a je zajištěn rychlý přístup k nim. Díky celoplastovým šuplíkům nebude docházet k přimrzávání potravin. Každý z šuplíků je vybaven samostatným zmrazováním. Kompatibilnost s vaší domácností je zajištěna díky možnosti volby směru otevírání dveří. Výkon mrazáku můžete přizpůsobit otočným regulátorem. Výhodou samostatných mrazáků je možnost pořízení samostatné chladničky stejného výrobce a tím vytvořit set s maximální možnou využitelností prostoru pro uskladnění potravin. I přes kompaktní vnější rozměr nabízí mrazák objem 64 litrů. Akumulační doba mrazáku, tedy doba, kdy udrží konstantní teplotu bez elektřiny, je dostačujících 15 hodin. Jako příslušenství doporučujeme formy na ledové kostky. Energetická třída A+, objem 64 litrů, kompaktní rozměry. Pohodlné uskladnění potravin v mrazáku Candy přeje tým OK.